Řeknu ti něco, co už víš. Svět není jen samý slunce a duha, je to hodně zlý a drsný místo. A i když jsi sebesilnější, srazí tě na kolena a nechá tě klečet, když to připustíš. Nikdo nerozdává tak tvrdý rány jako život. Ale nejde o to, jak inkasuješ. Tady jde o to, kolik ran uneseš a přesto se znovu zvedneš. Kolik ran dokážeš přijmout a nezastaví tě. Jenom tak se vítězí. Chce to znát svoji cenu a jít houževnatě za svým, ale musíš umět snášet rány a ne si stěžovat, že nejsi tam, kde jsi chtěl a ukazovat na toho nebo na toho, že to zavinili. To dělají zbabělci a to ty nejsi. Jsi lepší, pamatuj. Bojovník se nevzdává něčeho, co miluje, Danny. Nachází lásku v tom, co právě dělá. Vidíš mě? Bojovník není o dokonalosti, nebo vítězství, nebo nedotknutelnosti. Je o naprosté zranitelnosti. Život je volba. Můžeš si zvolit být obětí nebo čímkoliv jiným budeš chtít. Máme ignorovat, co se stalo. Bojovník koná, jen hlupák reaguje. A co když to nedokážu? To je budoucnost. Zahoď to. Who am I? I am a champion! Spartané neustupují! My, Spartané, se nevzdáváme! Neustupovat, nevzdávat se. To je zákonem Sparty. A podle zákona Sparty budeme stát, bojovat a umírat.